Tak co myslíte? Dáme to? Já doufám, že ano. A je to docela rychlé. Ahoj, tady je Gravifoton a vítám vás u dalšího videa z Ark Genesis. Jak vidíte, tak můj Parasaurus má tenhle krásný skin. Opravdu jsem si to pamatoval správně, získal jsem ho za to, že jsem si zakoupil Ark ještě v Early Accessu, takže díky tomu můžu okrášlit to sedlo tímto způsobem. Ale to není to nejdůležitější. Stále přemýšlím o tom, jaký jsem si vytnul cíl, a tím cílem je ochočit Bloodstalkera. A abych se k tomu mohl dostat, tak samozřejmě bych měl pomalinku, polehonku začít schromažďovat ty Bloodpacks, ty krevní vaky. A k tomu budu potřebovat vyrobit Blood Extraction Syringe. A co na takové objevení budu potřebovat? Samozřejmě půjdu do engramu, dám tady syringe a tady ho vidíte od úrovně 6, tady velice záhy ho můžete získat a vyžaduje pouhých 6 engram points. A kromě toho tady bych měl se vystačit s kůžemi a chitinem a keratinem. Tak díky tomu, že v močálu jsem něco tady získal, tak si můžu dovolit to začít vyrábět. Vyrábí se to samozřejmě v inventáři hráče a už je na cestě. Extraction syringe bohužel nejde umístit do rychlé volby, abyste mohli jednoduše si odebírat krev, takže vždycky musíte jít do svého inventáře a potom dát consume. V tomto případě to není ani konzumace, jako použití. A když to uděláte, tak vám o 25 poklesne zdraví a vy získáte Bloodpack. Ale podívejte se, Bloodpack, který můžete použít pro autotransfuzi, tak má spoil time 29, respektive 30 minut. Teď už pomalinku to klesá. Takže tady s tím asi bude problém. Tak na to, abych ho udržel delší dobu, tak bych si měl vyrobit aspoň něco, co trošku, ale trošku pomůže uchovat ho delší dobu. A mně se teď nabízí asi jedno jediné. A to je, že ještě si tady objevím další věc, a to bude Preserving Bin, což nazývám takovou primitivní ledničkou. Je od úrovně 18, vyžaduje 9 engram points a na jeho výrobu potřebujete už poměrně větší množství materiálu, ale to by snad neměl být problém. Takže vyrábím si Preserving Bin, který hned bych mohl někam si umístit. A teď je to tedy otázka. Výhoda je, že to můžete umisťovat v klidu i mimo vaše základny, takže klidně bych to mohl dát tady vedle ohniště. A proč ne? Tak může to být zde. Nicméně máme tady spoustu tedy prostoru, ale aby se rozběhl Preserving Bin, tak potřebuju ho mít čím pohánět a na to potřebuju Spark Powder. Tenhle prach, který dělá jiskry, tak ten vyžaduje 2 pazourky a 1 kámen. A tady už narážím na kámen, respektive na pazourek, protože toho mám v této oblasti poměrně nedostatek. Když se podíváte, tak u sebe mám 87, tady mám nějaký stone. Něco si tady vyrobit určitě můžu. A pokud mluvím o vyrábění, tak samozřejmě v Mortar and Pestle. Počkat. Ne. Já jsem to neobjevil. Znovu. Spark Powder. Aha. Já o tom mluvím, ale neudělám to. Takže znovu zpátky do inventáře. Tak a můžu si začít vyrábět. Takže něco málo můžu tedy získat, ale potřebuju to udržovat v chodu. Takže zásoby Spark Powder
bych měl mít mnohem, ale mnohem větší, aby to vůbec mělo nějaký účinek. Tak a teď už, když mám něco málo připraveno, tak nastartuju celý proces, začne se z toho hezky tady kouřit dým, se valí a podívejte se, 26 a tady je to 4,5 hodiny, což je setsakramenský rozdíl. A to mi dá tu příležitost, abych si šel zase do svého inventáře a protože už mám plné zdraví, tak jsem si vzal, odebral jsem si další blood packy. A vzhledem k tomu, že já teď nebudu určitě dělat žádné šílenosti, tak si třeba odeberu tolik, abych si snížil zdraví na 100. Tak. A v tomhle případě to udělám tak, že si to dám do všechno do tohoto steku, který má 4,5 hodiny. A to už vypadá mnohem, ale mnohem radostněji. A jestliže tedy budu potřebovat efektivněji získávat kámen a pazourek, tak asi bych si měl pořídit také kovové nástroje, které jsou mnohem účinnější. A kvůli tomu si teď dávám do inventáře poměrně menší zásoby kamení a vyrobím si normální refining forge, tuto tavící pec, která mi právě zajistí to, abych získal nějaké kovové ingoty, ze kterých se to právě vyrábí. A pro začátek můžu dát tady tohle dřevo a mám tady během mých výprav toto malé množství natěženého surového kovu a nechám to tady vyrábět. A další krok bude to, že si vyrobím tady dílničku, ve které se vyrábí všechny potřebné věci a bude mi stačit pouhých 5 kovových ingotů. A je to tady, je to tady. Nezadržitelně se blížím k tomu, abych si vyrobil první dílničku smity. A kam pak ji dám? No, asi by to bylo hezké tady dát vedle, ale jak vidíte, tak mi tam trošičku překáží ten dodo. Takže Adame, ty půjdeš takhle čelem k dámám. Tak, to je mnohem, mnohem lepší pozice. A já tady díky tomu budu moct umístit, řekněme takhle hezky na kraj, tuhletu dílničku. Tak. A ještě jeden díl kovu se mi podaří získat. Mám 2. A teď přemýšlím, jestli si pamatuju ty nároky správně na to, abych alespoň do začátku si mohl vyrobit metal pick a pokud možno i metal hatchet. Takže uvidíme, hned se tady na to podíváme. Metal pick bude 1 ingot, super, a tady bohužel 8 ingotů, takže na to si ještě budu muset chvilku počkat. Každopádně tady bude potřeba jenom přidat něco kůží, které můžu tady už úplně přendat z toho inventáře a podívejte se, můj první kovový nástroj, který jsem si vyrobil tady na Genesis. S tím se bude pracovat jedna báseň. A víte co? Já jsem vlastně ještě nikdy nevyzkoušel tady možnost nakupovat. Mám už celkem 10 300 hexagonů. A tady se nám nabízí za 500 hexagonů 5 kusů železa. Dobře. A kdybych si koupil jich 10, tak je to za 1000. Tak řekněme 15, convert 1500 hexagonů v 15 kusů. Je to hezké. To bylo pěkné. Takže trochu si vypomůžu novými možnostmi, které mám díky tomu, že v Genesis máme Hexagon Exchange. A teď už se mi tady bude nabízet i
tady sekera, kovová sekera, která se mi bude náramně hodit. A když už jsem tady u těch transakcí, tak se schválně podíváme, kolik kovových ingotů vyžaduje crossbow. Crossbow, které budu určitě potřebovat, tak už to objevím od úrovně 25, tak vyžaduje 7 ingotů. A to bych dokázal vyrobit taky. Super. A já už jsem tady ostrůvky, které jsou dosažitelné pomocí teleportace, vytěžil. Nenechal jsem tam rozhodně žádný kámen, nenechal jsem tam flint, většinou jsem tam nenechal ani žádné stromy. Zkrátka, tam, kam jsem mohl dosáhnout, tak to jsem vytěžil. A teď, kde teda budu dál schánět kámen a hlavně tedy pazourek, flint, na to, abych udržoval například tuto primitivní ledničku Preserving Bin v chodu a abych si vyráběl další šípy. No tak zkusíme se podívat do vody. Co říkáte? Podíváme se do vody a z toho důvodu, ale já teď udělám jednu věc, zase odejdu na portační místo, které je někde tady, abych sebou vzal jenom zvíře, které opravdu sebou vzít chci, což bude, a nenechal jsem tady nic, ano, což bude můj X-Parasaurus. A teleportneme se na místo, které je blízké, velice blízké tomu, kde jsem teď. A je to, co to vlastně je? Je to East, že jo? Já jsem SE, tak je to East. Tak jdeme. A to je tohle místo. Jak vidíte, tak to je místo, kde je přístup přímo z vody na ostrůvek. A to je docela potěšitelná záležitost. Já tady dám Parasaurovi, aby byl pasivní a tudy vlastně můžu se podívat dolů, do vody. Některé věci asi ve vodě ale potřebovat nebudu, tak je tady nechám. Pravděpodobně nebudu muset asi střílet, protože mi to nedovolí. A podíváme se tedy o něco níž. Ještě se napiju a můžeme se podívat do vody. Tak. První kontrola. Kontrola, jestli tady není nějaký elektrofor. A já už jsem tady se jednou díval a zjistil jsem velice užitečnou věc, že tohle, na co se teď právě dívám, korály, je možné těžit. A podívejte se, získávám flint, dokonce metal. Tak tohle je zdroj, který můžu využít. A tady máme ovšem mantu. A to se mi nelíbí a vypadá to, že jsem přeplaval to, co jsem chtěl. A na takové prvotní vyzkoušení jsem získal docela dost toho flintu a dokonce i nějaký kov. Takže tohle je jeden z možných způsobů, jak tedy získávat další suroviny. Prostě využít bohatství, které se skrývá v moři. Tak. Teď se podíváme, je tady manta, nebo můžu pokračovat dál ve své práci. Takže tohle jsem vyzkoušel. Vyzkoušel jsem tedy, co lze získat pomocí cepínu a teď bych mohl... Ano, takhle můžu získat větší množství kovu, takže tohle funguje úplně v pohodě. A když se podíváte tady na tuto část, tak jsou tam nějaké další věci, kromě těchto růžovo-fialových korálů. Vidím tyto korály. Tak co to je? Stone, opět. Vypadá to velmi podobně, podobný to výsledek a když budu používat, ano, to je taky to samé, takže je to jenom jinak zbarvený korál a já po očku sleduju jak mantu, tak ty megalodony, kteří tam jsou. Já jsem sice rychlý, ale mám takový nepříjemný pocit, že mantě bych přece jen neuplaval. A tady vidíte vír. Tady vidíte vodní vír, se kterým bych se neměl zahrávat. Myslím, že tady jsem ještě v pohodě, ale
O kousek dál bych mohl být stržen a nechtěl bych zkoušet, co to dělá. Alespoň ne, když jsem vybaven svým novým kovovým vybavením. Tak dáme se chvilku pauzu a hned se podívám dál do vody. A teď bych se mohl podívat ještě někam jinam. Já si myslím, že tohle asi bude taky korál, ale musím dávat pozor. Ano. Abych tady nebyl napaden elektrofory, které vidím tam. Jde po mně. Jde po mně. Jej. Ne. Couváme zpátky, podívejte se, oni dokáží elektrizovat i když jste nahoře. Tak to bylo těsně, to bylo těsně. Fuj, Teixl, tak kolik mi to ubralo zdraví? No, měl jsem nějakých 70, 60, možná mi to pokleslo. Ajajajajaj. Tak na tohle si člověk musí dávat setsakramentský pozor. Takže tam, kde elektroforové nejsou, tak řekněme, že je to ještě úplně v pohodě, ale dokud nebudu mít nějakou ochranu, která mě bude ve vodě moci zachránit, tak bych měl s tím vytěžováním vodní říše být poněkud opatrnější. Takže pomalinku jsem si tady něco tady získal a já samozřejmě ještě to úplně nevzdávám. Ještě se zkusím podívat po dalších zdrojích, ale vypadá to, že zatím všechno, co jsme viděli, byly prostě různé druhy korálů a vodních téměř hub a ty dávají prostě to, co očekáváte od kamení, to znamená, dostanete z toho kámena pazourek. Tak nakoukneme, jak to tady vypadá a tady se formuje další vodní vír, ano, a tamhle je elektroforus, no vypadá to, že přece jen teď asi není nejvhodnější chvíle na to věnovat se tady té těžbě. Abych náhodou nedoznal velké úhony. Teď by mě to mrzelo. Mám u sebe v podstatě 3 kovové nástroje, protože nakonec jsem si vyrobil ty metal picky celkem 2 a nerad bych o ně přišel. Pravda, mohl bych se podívat. No, vypadá to zatím v pohodě. Ale ten elektroforus opravdu mě znervózňuje. Tak musíme velmi opatrně s dobrým výhledem začít pracovat. A plave pryč. Dobře. Nezlobím se. O. To se mi nelíbí. Dělej. Uj. No nic, tak máme tedy zdroje, ale zatím jsou špatně dostupné, tak alespoň si natěžím zbytek těch stromů, které tady máme. Tak, teď to jde jedna báseň, přibývá mi třísek, vlastně i dřeva, v tomto případě opravdu velmi a to mě vůbec nevadí. A zkusíme tady ještě nějaký nový přístup. O, cože? Nemůžu se dostat do inventáře. Jak je to možné? Oho! Co se stalo? Mám dobře. Aha, možná se mi přepla klávesnice. Co se stalo? A teď už to funguje. A tady to nefunguje. Tady to nefunguje. Mám nějaký problém. Nevím, čím to je,
ale každopádně nemůžu se dostat do inventáře zvířete. Oh, no tak doufám, že nějaký přenos, pokud se mi ho podaří nastartovat, to spraví. Tak vrátíme se zpátky tam, odkud jsme přišli. Možná, i když počkat, tady je Archaeopteryx. Možná ještě udělám malý průzkum. Zažil jsem tedy s mým parasaurem docela horké chvilky, protože vůbec nic nezabíralo. Když jsem se transportoval, tak parasaurus zůstal na místě, nešel se mnou. Když jsem se odhlásil a znovu přihlásil do hry, tak to stále nefungovalo. A až když jsem mu dal, aby mě následoval, on kousek popošel, tak teprve tehdy se mi objevilo raid a mohl jsem zase začít parasaura používat. Tak to byla velice nepříjemná chyba, která mě vyděsila. Nicméně nezapomněl jsem na to, co mě tam napadlo. Že bych totiž mohl vyzkoušet možná si něco ochočit, nějakého pomocníka, který by mi mohl zpřístupnit nižší patra, která jsou jinak mimo můj dosah, protože na ně nedoskočím, to bych se zabil. A tím pomocníkem by mohl být Archaeopteryx. Takže kolik tady mám omračujících šípů? 15. Mám tady svůj luk, který je právě jimi nabitý. Mám s sebou boly, ale těch nemám zase až tolik, takže možná bych si měl nějaké dovyrobit a na to budu potřebovat kůži. Ano, kůži a kámen, takže nějakou tu kůži bych asi obětovat mohl. A teď nevím, kolik toho kamene zase. Fajn, tak aspoň 3. Dobře. A když jsem dělal takový ten průzkum, že jsem zkoušel se transportovat na různé lokality, tak jsem zjistil, že na severní části je Archaeopteryx úrovně 95, což je asi největší, co jsem tady viděl. A to by mohlo být to, co bychom si mohli ochočit nového pomocníka. Tak pojďme to vyzkoušet. Tady mám tuto samičku. Tak, a pokusím se jí ochočit. Aháčko, torpidity, ono to moc nejde, jak je to možné? Jdi dolů, lehni. No proto. A teď nevím, 20, jak to půjde, uvidíme. Každopádně tady mám svého přeborníka na získávání bobulí a zejména v tomhle případě se mi bude hodit narkobery. Tak, kde pak je unconscious tady? Podívejte se, pomalinku to jde dolů. Ještě tedy tato samička nezačala s konzumací, ona je sotva vidět teda v té trávě. A teď to začalo. Efektivita ochočování 99,6. No a já jí sem tam tedy přidám nějaké to narkobery. Samička. Ano. 11,4. No, chviličku to asi bude trvat, ale pro vás to zkrátím. A už se to pomalinko blíží, 96,6 je efektivita ochočování a 91% už je za námi. Tak já myslím, že teď už to nic neohrozí a máme to tady. Mám svého Archaeopteryxe prvního na Genesis. Po dlouhé době jsem ochočoval tuto potvůrku a tahle samička se tedy bude jmenovat Angel. Po ochočení je to 140, krásná úroveň. Tak, pojď za mnou, ať si tě můžeme pořádně prohlédnout. No, tak takové zbarvení, řekl bych, poměrně standardní.
Neshledávám na tom nic extra zvláštního. A když se podíváme do inventáře, má zdraví 625, což na tak malé zvíře je docela slušné. Staminu 450, kyslík 570, food, jídlo tady 2430, nosnost 40, mail damage 253, movement speed 100, 934. Takže mě v podstatě z toho může zajímat jenom tak zdraví a možná ta výdrž. To uvidíme. A já se budu muset rozpomenout, jak se s takovým Archaeopteryxem správně zachází. Tak, pojďme na to. Pojďme na to. Pick up. Ano, ano, to si pamatuju. Takhle nějak to vypadá. Takhle nějak to vypadá tenhle živý padák. A vyzkouším to tady na tom kousku, kde je to bezpečné, protože se potřebuju rozpomenout, jak se to používá. A aha, dobře, takže stačí vyskočit, automaticky se dostanu do kluzákového režimu. Tak, a když zmáčknu R, tak jdu dolů, pokud si to dobře pamatuju. Ještě jednou, uděláme to tady, ano. A co? A jdeme dolů. A bylo to trošku bolestivé, ale vypadá to, že to funguje opravdu. Oh, tak jak dál? Já jsem možná teď seskočil, aniž jsem chtěl. No, ne. Dobře, tady. R přistaneme. A ještě jednou. Rozběhnu se, vyskočím a zmáčknu R-ko. Ne, nepomůže mi to. No nic, takže teď se asi tamhle nahoru nedostanu. A já tam ale potřebuju, protože co chci udělat je vzít parasaura sebou. Mně to nedá, já to musím to zvládnout. A ano, chce to větší rychlost a trochu víc vyskočit. Takže dostal jsem se tady nahoru. A co asi tak udělat s parasaurem? No, já si myslím, že teď je příležitost použít po druhé exchange a pořídit si něco, co by mi mohlo pomoct. Ovšem, pokud dokážu, pokud mě unese vůbec Angel, což uvidíme, protože jak tady vidím, tak když si přidám, tak budu vážit přece jen o něco víc. Tak kde pak si? Tady si, ano, biome teleportation nechci. Já chci tohle. A podívejte se, když to srovnáme, tak 5 kusů kovu stojí 500 a jeden kryopod stojí taky 500. Tak jsem s kryopodem. O, jeden kryopod, 2 kryopody. Aha, možná jsem udělal chybu. Nebo to alespoň ukazovalo 2, ale já tady vidím jenom jeden. Dobře, tak pojďme na to. Ještě jsem nikdy neskoušel dávat do kryopodu zvíře, které má skin, tak hned se uvidí, jestli půjde tedy to i se skinem nebo bez něj. Tak nikde tady nic nevidím. Dobře, a tedy můžeme se asi pokusit o malý sestup. A kvůli takovýmhle převisům, které jsou příliš hluboko na to, abych seskočil, jsem si právě pořídil Archaeopteryxe. Tak pojďme to zkusit, jestli se tam dostanu. Rozhodně nechci tedy jít tímhle směrem. Ano, změníme pomocí šipky orientaci, kam teď poletíme. Ještě nahlédnu takhle z druhé strany. No, tady vypadá, že nic není. Ale ten pokles, podívejte se, ten je dost pomalý. Takže možná tady budu muset chvilku lavírovat, než se mi povede přistát přesně tam, kam potřebuju.
Tak co myslíte? Teď už bychom to mohli seskočit, ne? Už to není tak vysoko. Takže R. A jsme tady. A jsme tady na místě, kde vypadá to, že máme další zdroj kamení a možná tedy i flintu, tedy pazourku. A kromě toho tady můžu sbírat tyhle ty kamínky. Nicméně jako první věc, kterou udělám, je, že uvolním z kryopodu, když je to otázka, uvidíme, jak budu zatížený, ale ano. Uvolním svého parasaura. Tak. Ano. Ten se tady hezky takhle připraví a já vezmu svůj oblíbený nástroj a budu získávat. Aha, tady je Rosalt a Stone. Aha. Tak to radši Stone, takže vezmu sekeru. S tou solí asi moc velkou díru do světa neudělám. V podstatě v tuto chvíli nevím, na co bych ji využil. Protože engramy s Scorchers a s Aberration prostě k dispozici nemám. Tak. A jak vidíte, tak jsem už dost zatížený, takže vypadá to, že naše cesta tady do dolní části bude pokračovat tím, že se odteleportujeme někam jinam a budeme získávat suroviny na nějakém jiném místě. Tak co myslíte? Dáme to? Já doufám, že ano. A je to docela rychlé. Já jsem mezi tím zvýšil rychlost letu mého Archaeopteryxe o 3%. A podívejte se, jak je to svižné. Ó, nádhera. Tak. A teď pomalinku tu rychlost jsem snížil. No, skoro jsem tam mohl být, ale vypadá to, že už asi to nedám. Tak pojďme na přistání. Výborně, takže dokázal jsem přeskočit a přeletět, přeplachtit takhle velkou vzdálenost. Nádhera. To je nádhera. Tak a teď, kdybych tady si vzal, to vlastně nejde, musím odhodit Archaeopteryxe hezky na zem. Tady chvilku počkej a my si tady malinko něco narubeme. Tak jak vidíte, tak mně dostupné oblasti jsem zcela vytěžil. Získal jsem spoustu dřeva, třísek. Na neštěstí se ukázalo, že tady k dispozici kamení není, pouze takové, které pozbírám, ty jednotlivé kamínky na zemi, takže z tohle hlediska lehké zklamání, nicméně i tak to za to stálo. Navíc jsem si tady zjistil, že vlastně mám přístup k vodě, můžu se jednoduše napít, a je to tedy na oblasti, která je pojmenovaná Family Isles. A kdybych se tady podíval, můžu se vlastně lehce podívat tady pod vodu. Máme tady želvu, nic po mně nejde, ale jak vidíte, tak jsou to další oblasti, které je možné prozkoumávat a jednou se tam určitě vydám. Nicméně teď mě budou lákat především ty nižší části těch ostrůvků, na které budu moct doplachtit se svým Archaeopteryxem, který se opravdu osvědčil. No a potom moje pozornost se upne vzhůru. Vzhůru na místa, která jsou zatím nedostupná, ale už se pomalu chystám, že je dobiju. Ale to bude až příště.
Pokud se vám tato epizoda líbila, dejte mi to vědět. Napište do diskuze, dejte mi like, přihlašte se k odběru tohoto kanálu, popřípadě staňte se členy. A já se budu těšit velice brzy. Na viděnou!